vážení příznivci kanálu iFalandia TV, já vás vítám již u dalšího pokračování z naší série ze hry OpenTTD. V minulém díle jsme zde vyřešili, že překládáme ropu. Koukám, že tady je achilová pata v tom odjezdu, když je jednokolejný. A koukám, že tady by si zasloužilo ještě bejt jedno návěstidlo tady, ať může jet, ať nemusí čekat. A tady jsem to chtěl stejně přebudovat, ten odjezd z toho ropného terminálu, protože budeme potřebovat potřebovat ještě i vícero vlaků třeba časem. A tak teďkon to uděláme tak, že tady uděláme normálně na férovku. To jsem neudělal moc dobře, že? Uf, vyšlo to. Tak, uděláme to. Kolik tady je kolejí? 1, 2, 3, 4, 5. Tak uděláme tady jednu kolej, jo, a tady uděláme druhou kolej. Nesmíme zapomenout, že obě ty koleje budou ve stejném směru, takže nemusíme tady dělat překolejení za každou cenu na druhou kolej, prostě budou používat obě ty koleje v jednom směru. Tak, teďkon to tady postavíme a hnedka si řekneme, co budeme dál řešit, protože jsem zjistil, že v Blansku čeká docela dost ropy, na tom druhém terminálu moc ropy teďkon nečeká. Tak a největší achilovou patou je tento dlouhý most asi, koukám také, ale s tím nic prostě nenaděláme, takže tyto vlaky budou moc jezdit tady tudy a tyhle vlaky budou jezdit dále přes toto směrování. Tady ty druhý vlaky žádný směrování nemají, tak tady tu kolej můžeme zrušit a bude to jenom čistě pro vlečka pro tady ty. Zrušíme toto návěst, nebo necháme. Já bych ho možná nechal. A nebo ho zrušíme. A že D Praha tady udělá rekonstrukci. Přeneseným slova smyslu samozřejmě. A uděláme to až tady. Takže on zastaví takhle. Projede směrování, zastaví tady. A doufám, že to bude stačit ta vzdálenost na to, aby tady nezavázel tomuto vlaku. Tento vlak se nějak otočí. Ježišmarja. Otočil, pardon, teď jsem miskliknul, takzvaně. Oni všechny ty vlaky se nějak, tady ten, ty se otoč, prosím. Kde je problém? Aha, pardon, tady máme problém. Už mu to dalo zelenou, viděli jste, přebliknout návěstidlo na volno. Tak tyto dva vlaky budou používat tuto kolej, tento vlak ji může taky využít, takže je to tak na stejno. Ten krásně projel, ten už je plnej asi, no. No a tady už to necháme tak, jak to bylo. Tak a my v dnešním díle se pokusíme zapojit do našeho procesu tyto ropné plošiny. Uděláme to tím stylem, že tady nasadíme zatím takhle dva, ne, koupíme tři a vysvětlím vám hnedka, o co půjde. My tady postavíme cestu těm lodím, takže tady postavíme bojky, aby se nám nestrácely. Tady ještě můžeme postavit a tady můžeme postavit bojku. Tak a teď ty lodi dáme příkazy. Dáme jí příkazy této lodi 7, takže dáme
bojka 17, pardon, bojka druhá, dáme ji sem a dáme tady plně naložit čímkoliv a tady vyložit vše, nevykládat, jo. Naloží se plně, pak pojede Vsetín 2, Vsetín a pojede sem do přístavu a do Vsetín po lesí a tady dáme vyložit vše a nebudeš nakládat. Tak, můžeš jet a teďkon dáme klonovat loď. Jednou jsme ji naklonovali, tyto si zavřem, ať nás nerozptilují. A tato loď má stejný příkazy jako tady ta, tak jí aspoň dáme jich ještě 3. Tak, mělo bych být kolik? 1, 2, 3, 4, 5. Tak jsem si to představoval. Tak, ty pojedeš do Vsetín, do Vsetín 2, aby se nám nestrácela, do Kundravy, sem na tu plošinu. Tady dáš plně naložit vším a tady dáme nevykládat. A potom pojedeš sem, sem, do Vsetín. Jsem jim tam mohl dát taky blbec dvě ty bojky, no to už je jedno. Vyložit vše, nenakládat. Tak. Já jsem jí dal nechtěně. Tak, super. Tak a opět dáme klonovat loď. 1, 2, 3, takže už jsou 4. A ještě 1, 5. Dáme jich zase 5. To je takový zajímavý. Tak opět nové lodě. Tak tady dáme sem. Sem, tady ten konvoj jak jede. Sem. A pojedete sem. Ropná plošinu plně naložit čím? Nevykládat, už můžeš jet pomalu, ať a tady dáme teda Kundravy 2, Kundravy bojka číslo 2 Vsetínská, bojka číslo 1 a přístav a tady dáme vyložit vše, nenakládat, ano. A nyní uděláme tu samou věc, 1, 2, teď už jsou 3, 4, 5, tak a tady bych jich mohl dát ještě bych mohl dát třeba jednu, protože tady ta ropná plošina je nejdál. Tak, tím jsme zajistili další přísun ropy pro náš průmysl. A teď koukám, že tady je kámen úrazu toho, že tento vlak čeká na ropu, teď už mu tam přišla a tento vlak čeká, až vyloží a teď můžete vidět, že tady, kam jdeš? Přestřední středičky. Asi to je OK. Asi to je OK. To nevím, kam jede tenhle ten vlak. To nevadí, tak uvidíme, jak to tady bude vypadat, když tak tady uděláme opravdu dvoukolejku, aby to bylo. Tak, ještě v dnešním díle se podíváme na stavbu další trati
Ale teď jsem zjistil, že tady je dost zboží a nevím, jestli máme vlak. Ano, máme vlak se zbožím. A tady je taky obrovský kvanta zboží. Uropný rafinérky. 305 krabic zboží. A tady je hodně... hodně ropy, že ano? No. Tak, uděláme jednu duchou věc. Tady uděláme vlečku pro ropnou rafinérii. Postavíme to takhle, ať to je zajímavější. Ježišmarja, teď jsem to zase miskliknul. Postavíme to tady. Takto. Tímto způsobem. A přičemž tady bude opravdu vyhejbací místo, kde tady uděláme ještě jednu kolej. Vidíte, že už máme nahrazené tyto jednotky, to už je trošku delší dobu. Je máme nahrazené. A tady bych to mohl udělat takhle. Jo, nemohl, protože tam je ten most. To tady stejně, tady tu trať nikdo nepoužívá. Tak tady uděláme hlavní dvoukolejnou trať. Tady to uděláme, kdyby náhodou někdo chtěl tam tudy jet, a oni ty vlaky se otáčí v té stanici. Tak, obyvatelé se nám radují, protože máme další ropu a tady bychom mohli udělat dopravu ropy ještě automobily. Ať to je takový trošku zajímavější. Jo, moment, tady jsem chtěl dát toto návěstidlo. Zakazující jízdu a tady dáme taky toto návěstidlo. Moment. Ale to bude v tomto směru a tady to bude zakázaný. Tudíž a tady to bude taky to samé, tady bude takhle návěstidlo a tady nemůže být, protože tady bych chtěl, aby jezdili dále osobní vlaky také. Jo, ale vidím, že se dostane i ten... Náklady budou jezdit jedním směrem tam, druhým zpátky. Tak. A teď zdáme X-ko a tady naklonujem. A tady máme, pozor, tady máme ještě neprodanou. Tak ji prodáme a naklonujem vlak ropnej, který by měl mít dieselovou lokomotivu. To bude tenhle ten. Určitě jo, jestli tam má mělník. Není to Blansko, je to Mělník. Uděláme dva. Ať to trošku odsejpá. Tak, ropa nějaká přijela. A tady jsou dvě ropné plošiny, tak proč? Jo, protože jsem říkal, že to je moc blízko. Uděláme jednoduchou věc. Ještě než... Tady uděláme přístav. Tady uděláme depo. Tak, tady bude stačit jedna loď na každou plošinu. Dva, koupíme teda a pojedeš sem. Tady dáš plně naložit čímkoliv, akorát nevykládá. A tady pro jistotu jim dáváme nevykládat, protože aby je něco nenapadlo, tak pro jistotu to dávám takhle. Tak a ty jako druhej pojedeš sem do té plošiny, tady naložit plně čímkoliv, nevykládat a jet do sem a tady dáš vyložit vše, nenakládat. Tak. A nyní, proč se asi ptáte, jak dostanu tu ropu z toho přístavu do rafinérie? Je to jednoduché, dáme takto depo.
podáme sem, dáme takto nákladovou rampu a vidíte, že tady panuje opravdu velice a velice čilý hospodářský ruch. Je, koukám, že tady nám zmizela farma, no tak do depa, ne, co to je za vlak tohle, jo, jsou to oba, tak to je velice smutné. Tady máme ještě, tady je také rafinérie. Když jsem tady stavěl toto, tak tady ta rafinérie nebyla. No a teď vidíte, že tady je prostě no. Do Přerov přestupní, to je tady. Do Prachonova jich. Aha, jo. Takže to je. Tak, tyto vlaky teda zrušíme. A tady se budeme věnovat teďkon té výstavbě silniční sítě. Já se podívám, jestli to tady přijímá zboží. Nepřijímá, OK, nepřijímá. Tak, jinak bych udělal to, že bychom vozili zboží tady. Protože zboží je boží, že ano. Tak, já bych to udělal takhle, ať to není takový divný, že ta silnice nikam nevede, tak bych to udělal takhle. Takhle bych to udělal a tady musíme udělat most. Most, kde se budou točit auta. Tak, a tady bych udělal takovou vymoženost. Jo. Takhle bude tady jednosměrka furt, tak super, a tady bude jednosměrka tímto směrem, tak, a tady už máme zastavený první vlak, tak jsem ho zrušil, tady ten má zase, kam ty jedeš, jo, tak tebe naklonujeme aspoň dvakrát, to je takové zajímavější, koukám, OK, tak osobák jede úplně někudy jinudy. On nezastavuje, to je možná zrychlenej. Zajímavý. Tak, ty už tam to a tebe naklonujem. Tak, vydržte chviličku, tady naklonujem tento vlak. Asi dvakrát ho naklonujem. Tak, vyjíždí další vlak. A teď konc tam vyjíždí tento. Jo, tak ty tam zastavuješ, ne, že ne? Tak nevím, kde byla chyba. Tak, nyní už teda začneme stavět ty auta. Jsem potentočkoval. Tak, super. Tak, auto, nová vozidla, ropa. Tady už jsem se lek. Asi cisternu Foster koupíme. Tady dáme tohle. Tady dáme plně naložit čímkoliv. Nevykládat. A tady naložit, vyložit vše. Nenakládat. Tak. Ještě si ho zduplikujeme a můžeš jet. Raz, dva. Takhle. Oni se roztahají, protože snad.
A už první zboží přijelo, teda pro zboží přijel první vlak. Tak a krásně nám to tu vydělává. No, tak ty mají co vozit. Jo, vidíte, že už jsou trošku roztahanější. Jo, takže... Takže je to opravdu... A už i tady ta ropa trošku ubejvá, no. Tady 86 litrů, tady 116 litrů. Dobře, 5 cestujících, takže nemá smysl stavět, no, dávat novou loď, rychlejší, už tam je milion zase, takže. A vidíte, že se krásně tady vykřižujou a nemusí se na nic čekat. Tak a teďkon ještě v dnešním díle bych chtěl stihnout postavit, už nemáme moc času, ale slibovali jsme si, že začneme stavět nějakou novou stavbu. A kam ty jedeš? Jo, do Hradburku. Tak, a vidíte, že tady nám taky premává ropa úplně pohodičke. Jak by řekl Slovák, takže tak. A teďkonc z této stanice bych chtěl udělat takovou přestupní stanici, kdy budeme tady stavět neelektrifikovanou železnici. Odmítla vydat povolení, no tak to je špatné. Pači mu. Hradburg. Průměrné, příšerné, jo. To mi chcete naznačit co tímto? No nic, nevadí. My si poradíme jinak. My uděláme tady výstavbu železnice a tady postavíme most. Jsem mohl postavit trošku jinak, kudy povedu druhý směr, že ano? Takže ještě to vrátíme a postavíme to tady. Tak a podíváme se, kolik tady... 37 cestujících. No. Tak. Mají se asi naštvaný, že tady projíždí jenom hlavně nákladní vlaky. Tak, tady postavíme takto. Takto to spojíme a postavíme zde směrování. Jinak slibuju, že už teď spod ty ropy si nějaký čas odpočineme, protože už tady moc není příležitostí, kde ropu získávat, takže tak letí tady heliferi, tady letí a tak to vyřešíme. A tady, jo, tady je otočka, takže to je úplně skvělý, protože a poněvadž je to skvělý z toho důvodu, že je to skvělý z toho důvodu, že se otočejí ty vlaky regionální a pojedou zpátky, takže to je úplně skvělý. Tak a první stanice bude tady, uděláme tady dvou kolejnou stanici takhle hezky a napojíme to na naši infrastrukturu a poté uvidíme kam se to bude vyvinovat. To bylo divný slovo. Kam se to vyvine dál. Tady bych udělal takto, tady ta kolej je přes most, takže tady musí být tohle návěstidlo, tady musí být tohle a tady už budou, tady postavíme jen tak mechaniky, že to je trošku zaostalejší stanice a tady postavíme takto koleje, tady postavíme mechaniky takto.
to, zase obráceně, zkontrolujeme to. Pardon, to jste ne. Tak, vážení přátelé, jsme zpět po takovým trošku menším střihu. Před tím, než byl ten střih, tak jsme tady začali stavět trasu a zajedeme tady do Bezdružic a potom bychom mohli tady v Bezdružicích opět tu trať trošku rozdělit, ať to je takové zajímavější. Uvidíme, tady uděláme také opět dvoukolejnou stanici, protože aby se tady dalo křižovat, je nesmysl dávat na tak krátký nebo na tak dlouhý. Aby tady byla možnost prostě křižovat, tak je nesmysl tady dávat jednokolejnou stanici z toho důvodu. Teďkonc tady musíme vyřešit nějakým způsobem ten most přes tu řeku, jak překonáme tu řeku. Tak toto nepůjde, OK. Tak já bych ho udělal možná až tady, protože musíme nějakým způsobem tady vyřešit to zhlaví této stanice, což bude nelehký úkol, ale my to opět zvládneme. No, nezvládneme, protože koukám, že pokaždé, když to udělám, jsem měl tu stanici udělat trošku dál od té řeky. A tak co kdyby jsme udělali to, že tu řeku přeložíme jinam. Nechci ji úplně rušit, protože to moje společnost nedělá. Moje společnost chrání pokud možno přírodu, ale také z té přírody získává drahocenou ropu. Takže je to takové půl na půl. A uděláme tady mechaniky všude. Ať to je opravdu lokálka se vším všudy. Tak a podíváme se. Doděláme v dnešním díle doděláme toto přeložení této řeky a poté krásně to vyšlo, krásně. Udělali jsme tady chvilku průplav, to nevadí. Je to z toho důvodu, že jsem potřeboval tu řeku přeložit. A já koukám, že mám jet nahoru. No, tak tady chvilku bude taková poetická lokálka, kdy pojedeme podél břehu řeky, nebo toho průplavu, obnovené řeky, chcete-li. A nyní teda stačí, když tady postavíme toto zhlaví a pošleme na závěr tohoto dílu, pošleme dva vlaky, které budou obstarávat zatím dopravu mezi těma dle městama, které jsme propojili. Tak pošleme tady z toho depa, ta pojede sem pojedeš a tady to je takové poetické Hradburg, tady bych to udělal ještě takto, tímto způsobem. Ať se může napojit buď to na první kolej hnedka, anebo sem na té koleje, tak to použije toto překolejení. Tak a teďkonc tady dáme tuto stanici. Tak tady to směrování pojedeš. A tady to směrování pojedeš. Můžeš asi jet. A tady a sem přijedeš. Automaticky poté. Tak. Nebudeme klonovat vlak. A nebo jo. Nebudeme klonovat vlak.
a dáme sem třeba tady tu a dáme sem ještě se třema osobníma vozama a pojedeš také. Takže v dnešním díle jsme započali stavbu další trati, která bude taková méně hlavní, ale i přesto bude pro nás významná. Tak a v příštím díle dotáhneme tuto lokálku sem do Vsetína a poté tady bude vycházet z tohoto města, z Kostelova bude vycházet hlavní železniční tah, který bude brát Harvardice nad Odrou, Havraníku Nravy, jak jsou Bažetičce, tak ty vememe a poté to pojede přes Vsetín a uhneme do Berouna, do Neratonova a tady se to připojí v Ústí nad Labem ke stávající železniční infrastruktuře a poté tady z Ústí nad Labem bude vycházet trať, která pojede na Vítenín nad Sázavou a tady na tyto města. Uvidíme, jak to budeme stíhat. A teďkonc nevím, kde pak ten vlak je. Aha. Se nám neotočí. Tak tady uděláme speciální úvrat pro něho. A tady uděláme teda Takto to uděláme a teďkonc už to funguje. Tak jo, děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám moje tvorba líbí, podpořte mne lajkama, odběrama a brzy se uvidíme u dalšího videa. Zatím, naschledanou.